276 dní u civilních řízení a 202 dní u řízení trestních. Taková byla podle statistik loni průměrná délka soudních procesů v České republice. Ministryně spravedlnosti Marie Benešová za hnutí ANO je přesvědčena, že český systém je z hlediska délky řízení, ale i kvality v evropském kontextu standardní. Předseda Ústavního soudu Pavel Rychetský ale upozorňuje, že statistiku mohou vylepšovat elektronické platební rozkazy a trestní příkazy. A také další odborníci varují, že zejména u některých typů sporů čekají občané či firmy na spravedlnost příliš dlouho. Jak to zlepšit? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. Naším hostem je předseda Ústavního soudu Pavel Rychetský. Dobrý den. Hezký den. Vy jste se do té polemiky s Marií Benešovou dostal nedávno na nedávné diskusi v Senátu, když se na podobných fórech diskutuje o stavu soudnictví. Začínají právníci, třeba i politici, většinově docházet spíš k tomu názoru, že se soustavou soudů je potřeba něco dělat, nebo spíš převažuje ten pohled, že systém je v pořádku a musíme řešit jenom drobnosti? Tak to je zajímavá otázka v tom, že když se podíváme zpět na ministry spravedlnosti, řekněme zpět za 20 let, neříkám 30, tak snad s výjimkou jediného všichni měli představu, že je třeba nějakou reformu justice. Samozřejmě v různém rozsahu a různého zaměření, ale po té reformě české justice se volá skutečně po desetiletí. Teď je otázka, co samozřejmě pod tím pojmem reforma, kdo spatřuje. Není pochyb o tom, že česká justice začíná být v podstatně lepší kondici, než byla prvních 10 let, potom v roce 89. Tenkrát to byla svým způsobem situace naprosto nepředvídatelná, najednou byla justice zahlcená ohromným množstvím agendy, kterou neuměla, řekněme si to rovnou. Najednou se tady totálně změnil systém, právní řád se také totálně změnil, ale soudci zůstali stejní. Takže se to projevilo v tom, že některá ta oblast těch složitých obchodních vztahů, kapitálový trh, vůbec i finanční trhy, ale i s tím spojená dost sofistikovaná hospodářská kriminalita, kterou tady půl století nikdo neznal, způsobila, že se začaly jednak v této trestní oblasti zadrhávat, a neříkám soudy, ale už vlastně to vyšetřování. No, řekněme si to rovnou, některé věci patrně dodnes nebyly a nebudou už ani vyšetřeny a jaksi předloženy soudům. Stejná dost tedy vážná situace, která hrozila kolapsem, byla i v oblasti těch obchodních vztahů. Do té doby vůbec soudy tuto problematiku nikdy neřešily, toho půl století, že se měli takzvanou hospodářskou arbitráž na ty spory. Z arbitrů hospodářské arbitráže se stali přes noc soudci. Svídili se obchodní soudy, ale říkám, opět, ta agenda, kterou měli vyřizovat, byla pro ně naprosto nečekaná, nová. A v tomto ohledu, jestli to správně chápu, tedy už jsme na tom lépe, jak jste říkal? Skutečně není pochyb o tom, že prostě za těch 30 let přece jenom udělali sice ohromný pokrok dopředu a už není v tom stavu, kdy skutečně byla vážná obava, že spravedlnosti nebude možno v reálném, efektivním čase vůbec dosáhnout. Tím neříkám, že funguje justice ve všech oblastech, abych tak řekl, efektivně a rychle. Jestli do toho můžu vstoupit, konkrétně jste mluvil o asymetrii u okresních soudů s tím, že některé mají desítky soudců, jiné jenom pár. A co to vlastně způsobuje?
No, tak tohle to je trochu jiný neduch české justice, než ten, o kterém jsme do této chvíle hovořili. Do této chvíle jsme hovořili o té úplně nové agendě, nesrovnatelně rozsáhlejší, než předtím k soudům přicházela. A to, co se nezměnilo, je vlastně ta struktura té soudní soustavy, kterou jsme z jisté části zdědili z minulého režimu. A jak by byla nastavena tedy na staré problémy? No, byla nastavena na staré územně správní uspořádání. Měli jsme za minulého režimu systém tří článků soudního řízení, okresní soud, krajský soud a nejvyšší soud. Okresy byly zhruba stejně velké, kraje byly zhruba stejně velké, co do počtu obyvatel a nejvyšší soud, navíc jsme žili ve federaci, takže jsme měli dva nejvyšší soudy. No a tady už je začátek toho problému, nerad to tedy otevírám po 30 letech, ale my jsme měli dva nejvyšší soudy, ale Československo se rozdělilo a jediný ústavní orgán federace československé, který přežil ten zánik federace, byl Nejvyšší soud České a Slovenské federativní republiky. On se přejmenoval na Nejvyšší soud České republiky. Ale ten jsme už měli. A nemohli jsme mít dva nejvyšší soudy České republiky. Takže se skutečně velmi účelově udělal krok, že se zřídil ještě jeden článek do té soustavy, nazval se Vrchní soud a to byl ten do té doby existující nejvyšší soud v Praze, český, ten se přejmenoval. To by vypadalo, jo, promiňte mi, jak to, no řekněme hloupě, toporně, tak se ještě do ústavy dalo, že bude ještě jeden vrchní soud pro moravské země v Olomouci a ten řadu let nebyl a vůbec to nikomu nescházelo. A tak jsme vlastně dospěli k té soudní soustavě o čtyřech stupních, ačkoliv všechna řízení soudní jsou nejvíce třístupňová, většinou i, nebo v řadě případů i mají méně než tři stupně. A vy jste, pane předsedo, vyzval na té debatě v Senátu k překreslení mapy celé soudní soustavy, aby byla lépe vyvážena. Ano, takže to, jak by tedy měla vypadat? A to jsme u toho, tak nejen, že jsme si tady vymysleli ty dva vrchní soudy, abychom neměli, protože to nejde, dva nejvyšší, navíc před 15 lety se totálně změnilo územně správní uspořádání státu. Krajů už není 8, ale asi 15. Okresy už nejsou žádné, ale ta soustava soudní, ta nedoznala změn. Ta má dál ty okresní soudy v těch neexistujících okresech a vůbec nekopíruje reálnou potřebu této země. To je to, co jsem na té konferenci zmiňoval. Není to vůbec žádné tajemství, je to známo. Prostě soudní soustava, ve které na jedné straně je okresní soud, který má 7 soudců všeho všude, na všechny agendy, rodinou, obchodní, majetkovou i trestní. A okresní soud třeba v Ostravě, který má asi 90 soudců, z toho vidíte, že to je zcela nevyvážené, že prostě... A co s tím tedy? Jak to změnit? No, není to jednoduché, protože to znamená skutečně sáhnout i do ústavy České republiky. My jsme, když se rozpadalo Československo a když se musela nahonem vytvořit Česká ústava, tak se tam dalo něco, co není běžné, co v ústavách není, pojmenování jednotlivých soudů. To je pozitivní. Pozitivní v tom, že si nemůže dovolit žádný parlament, žádná vláda po žádných volbách zřídit nějaké zvláštní soudy. Protože jaké smějí být soudy, říká ústava. Všimněte si, že jsou země, třeba hned sousední Slovensko, které nemá v ústavě popsánu tu soudní soustavu a tak zřídili ten speciální soud v Pezinku se speciální prokuraturou.
A mohli to udělat prostým zákonem. U nás by to šlo jenom změnou ústavy. Hmm. Tak to je pozitivní, ale teď problém je v tom, že chceme-li tu mapu té justice překreslit tak, jako usilujeme marně 30 let o jakousi síť dostupných nemocnic, tak bychom potřebovali síť dostupných soudů, která bude odpovídat té územní potřebě. Ale musíme změnit ústavu kvůli tomu. Ale musíme kvůli tomu změnit ústavu a obávám se, že to nebude jednoduché. Hostem dnešního interview je předseda Ústavního soudu Pavel Rychetský. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po 11:30 na Plusu. Pane předsedo, co v dnešní době nejvíc prodlužuje soudní řízení v České republice? Tak mohou na to být rozdílné názory, ale já jsem přesvědčen, že to je stav obou základních procesních předpisů. To znamená civilního, občanského soudního řádu a trestního řádu. To jsou oba předpisy staré přes půl století, z začátku 60. let. Mnohokrát novelizované. Dokonce si troufám říct, že ten občanský soudní řád snad je nejčastěji, nejvíce, několikrát za rok novelizovanou normou. Přitom to je základní předpis nejen proto, podle něj musí soudy soudit, ale hlavně pro ty účastníky, aby věděli, kdy, kam, co žalovat, jak se u toho soudu chovat, jaké je jejich postavení a podobně. Oba tyto předpisy jsou nepochybně zcela překonané. Činí potíže nejen soudcům, ale především činí potíže skutečně účastníkům řízení. A to i když jsou zastoupeni advokáty. Není to prostě jednoduchá situace. Potřebujeme nepochybně nové procesní předpisy. A zatímco se podařilo za těch ani ne 30 let, to už je trochu déle, co máme nové základní kodexy hmotného práva, to znamená, máme nový trestní zákoník moderní, máme nový občanský zákoník, tak se pořád soudí podle těch starých procesních předpisů a všechno nasvědčuje tomu, že ani v tomto funkčním období této poslanecké sněmovny není vůbec šance, aby nové kodexy byly předloženy a přijaty. Takže se to opět odsouvá o několik let. Opět tedy budeme svědky opakovaných zásahů do těch starých norem, nějakých novelizací, příštipkaření. Bohužel zdá se, že tady narážíme na jaksi zásadní skutečně problém justici. A to způsobuje tu délku řízení. A co práce samotných soudů a soudců? Pavel Šámal, předseda Nejvyššího soudu, řekl, že problémem je takzvaný soudní ping-pong, opakované rušení rozhodnutí těch prvoinstančních soudů namísto toho, aby ten odvolací už sám rozhodl. Je to problém? Přesně, nebo kolega Šámal to přesně pojmenoval, já jsem to tam také zmínil. Víte, já jsem to nazval procesualistická posedlost u soudů. Jak jsme si řekli, soudce v tom prvním stupni, to je většinou samosoudce, má rozsoudit spor mezi dvěma subjekty, to je jedno, jestli to je fyzická nebo právnická osoba, o kterém v tu chvíli nikdo neví nic. Oni teprve začínají předkládat listinné důkazy, navrhovat svědky a tak dále. A on má posoudit, jestli existuje ustanovení v tom hmotném právu, které říká, jak to posoudit, jestli jde o půjčku, dluh a tak dále. On to nějak posoudí. Ta strana, která je neúspěšná, přirozeně podá odvolání. Odvolacímu soudu se nechce znovu provádět nebo rozšiřovat nějaké dokazování. A to je opravdu veliký neduch naší justice, takže se vůbec nezabývá tím hmotným právem, o co jde v té věci, ale jestli procesně byly dodrženy všechny pravidla.
A vždycky se tam najde nějaká procesní chyba, že kvůli nebyla... Kvůli které se to zruší a vrátí. No a šlo by s tímhle něco dělat, aby ten druhoinstanční soud tedy už... Pravda je, že řada novel OSŘ se snažila potlačit ten kasační princip a posílit takzvaný apelační, revizně apelační princip. To znamená, říká, prosím, ten odvolací soud, buďte tak hodný, buď to ta případná procesní pochybení nejsou takového rázu, aby kvůli tomu se zase o několik let protáhlo to řízení, a zabývejte se tou hmotou. A jestli to dokazování bylo dostatečné, rozhodněte už konečně. Jestli ne, tak sami kvůli tomu, že je potřeba ještě jednoho, dva lidi vyslechnout, to nevracejte naspět na ten okres. Tak si je vyslechněte a rozhodněte. Takže ty snahy tady jsou. A záleží pak teda už na tom individuálním soudci, záleží na tom předsedovi toho odvolacího soudu? Samozřejmě. Taky... No tak předseda odvolacího soudu jim do toho, promiňte mi to, příliš kecat nemůže. On musí zařídit hadry na podlahu, aby se tam topilo, aby se tam svítilo na tom soudě, aby měli počítače. Takže jde o toho konkrétního soudce. Ale jak budou rozhodovat, no do toho zasahovat nesmí. Samozřejmě, že... Tak třeba já jsem předsedou ústavního soudu, je to trochu jiný typ soudu, ale když zjistím, že jsou úplně analogicky stejné kauzy u několika, že to rozhodují tři členy senáty, no tak musím, a to každý soudu zasáhnout a říct, prosím vás, ne, abyste rozhodli každou kauzu jinak. Buďte schopni spolu komunikovat. Prostě ten soud nemůže mít několik tváří a několik různých rozhodnutí. Takže ten předseda soudu odpovídá svým způsobem i za to, aby ten soud skutečně měl jednotnou judikaturu, aby ji měl předvídatelnou, ale prostředků mnoho nemá. Jenom se může, abych tak řekl, líbezně usmívat, anebo naopak mračit na ty soudce. Víc možností nemá. Prostě já nechci, aby to naše povídání vyznělo jako nějaká zdrcující kritika české justice, skutečně udělala ohromný pokrok. Jo? Když si vzpomenu, v jakém stavu byla před těmi 30 lety, je to ohromný pokrok. Ale nemůžeme prostě být, abych to řekl, zavřít oči a být spokojeni s tím současným stavem, protože i ta čísla, která jste říkal, prostě když ten průměr je, že to řízení trvá zhruba třeba 300 dnů, tak si uvědomte, a to je to, co jsem tam zmiňoval, že jako každá statistika, tato statistika je velmi falešná. Já nechci říct číslo, ale můj odhad je, že 50% soudních sporů, soudních věcí se rozhodne bez soudce a bez účastníků. Takzvaným elektronickým platebním rozkazem nebo trestním příkazem. Jinými slovy, ty lidi vůbec k soudu nejdou, ty tam pošlou to podání a vyšší soudní úředníci vychrlejí ta rozhodnutí. A to vylepší tu statistiku. A už jsou čísla, už jsou skončené věci. No a to nesmírně zkresluje tu celkovou statistiku. Hostem interview je dnes předseda ústavního soudu Pavel Rychetský. Jak to je s rychlostí rozhodování u vás na ústavním soudu? Jedna konkrétní věc. Prezident Miloš Zeman mluvil třeba už v květnu letošního roku v TV Barrandov o, cituji, lenosti ústavních soudců. On narážel hlavně na jeho ústavní stížnost ve věci Lex Babiš, ta se týká tedy zákona o střetu zájmů. Stále ještě nebylo rozhodnuto v této věci? Nebylo rozhodnuto a rozdělme tu odpověď velmi stručně na dvě části. Obecně, když jsem přišel na ten ústavní soud, a je to už teda 16 let, tak tam bylo 1700, my to říkáme nedodělky, 1700 věcí v běhu a nápad, to je také ošklivé slovo, prostě každý rok přicházeli nových, řekněme, 2000 věcí. Dneska ročně napadá víc než 4000 věcí a objem aktuálně v tuto chvíli živých, nerozhodnutých věcí je 1300.
Jinými slovy, podařilo se nám, samozřejmě díky organizaci práce, především podařilo se nám vyřídit víc věcí každý rok, než napadne. Ale stále sebou neseme ten baťoch, ten balík, který podle mého soudu by neměl být větší než, řekněme, 20 věcí na soudce, což by bylo 300. To by bylo ideální. Jo, kdyby měl každý soudce živých 20 věcí. Dneska průměr na ústavním soudu je, že každý soudce má živých, rozdělaných v průměru 90 věcí. Někdo má 100, 120, někdo má 60, ale průměr 90. To se pak špatně spí. No a pokud se týče, a to mluvím o těch individuálních stížnostech, zatímco to, co jste zmínil a co tedy trápí pana prezidenta, je takzvané plenární rozhodování, kde posuzujeme soulad nebo nesoulad napadeného zákona s ústavou. A to je ten lex Babiš. Každá věc, když napadne, je naprosto neovlivnitelným, absolutně, abych tak řekl, sofistikovaným systémem počítače přidělena některému ze soudců, tak, aby to bylo rovnoměrné. Takže i tato věc byla přidělena jednomu mému kolegovi, jednomu soudci. Bude ji projednávat celé plénum ústavního soudu. Hmm. To zasedá každé úterý. Každé úterý ho svolávám a píšu, co bude na programu. Ale na ten program mohu zařadit jenom to, co ten soudce zpravodaj už připravil a všem soudcům rozeslal, aby se s tím seznámili. A rozumí tomu správně tak, že ani jako předseda tedy nevíte, kdy... A on mě to do dnešního dne nepředložil, abych já to dal ostatním soudcům. Nepředložil. Prostě říká, je to složité, mám s tím práci. A podle zákona ústavního soudu já smím soudci zpravodaji odebrat jeho věc a dát jinému, jenom když ji předloží a neobstojí před ostatními soudci, jestli mě rozumíte. Ale tuším za vašimi slovy, že jako předseda vůbec nejste spokojen tedy s tím, že to ještě nebylo na plénu. Nejsem spokojen. Podle mého soudu, i když tam nejde o konkrétní lidi, jako u těch individuálních stížností, ale jde o posouzení zákona, myslím si, že žádná věc by u nás neměla být nerozhodnutá, jde-li o to kontrolu zákonnosti, to zákontrolujeme vlastně parlament, neměla by u nás být déle než rok a půl, maximálně dva, a tady v tomto případě už jsme tuto lhůtu překročili. Soudce zpravodaj mě slibuje pravidelně, vždycky, že to už bude, tak já doufám, že se skutečně dočkám. Když jste mluvil o tom počtu případů, které musíte řešit, jak práci ústavního soudu ovlivňuje to, že jedno místo soudce vlastně teď už dlouhodobě není obsazeno. No tak to je opravdu problém, je to už 11 měsíců. Je to velmi jednoduché. Já jsem prozíravě tušil, že hned tak se k nám nový soudce nedostane, takže ty neskončené věci toho odcházejícího soudce jsem hned přerozdělil mezi všechny soudce. Neleží tam, což je velmi důležité, protože představte si, že by rok leželi nehnutě jenom proto, že nepřišel ještě náhradník. Znamená to, že všichni máme vyšší nápad. Prostě místo, aby se ten počítač to rozděloval, což dělá každý den, to každý den napadají ty nové věci, místo, aby tedy to rozděloval mezi 15 soudci, rozděluje to mezi 14. To znamená to, že na ta pléna každé úterý já musím velmi vážit, že někdo je třeba nemocný, někdo je služebně zahraničí, já musím vážit, jestli už můžu dát hlasovat, protože to kvorum je okamžitě, jak si ten počet soudců je nižší, ale kvorum se nesnižuje. Proto, abychom přezkoumali a zrušili napadené ústavní zákon, musí hlasovat 9 soudců. A 9 z 15 je pořád něco jiného než 9 ze 14. Takže my to zvládáme, já nebudu tady předstírat, že nám to způsobilo kolaps, to nespůsobilo žádný kolaps, zvládáme to, už jsme zažili horší situace, nebo tedy já jsem je tam zažil v dobách, kdy
prezidentu Klausovi byli odmítáni všichni kandidáti ke konci toho období a on přestal prostě navrhovat kandidáty, takže to byla horší situace. Přesto já jsem se dozvěděl dnes z médií, že už pan prezident snad předvčírem si pozval na hrad pana předsedu nejvyššího soudu Pavla Šámala a jak si oslovil ho, jestli by byl ochoten k nám jít. Uvítal takže byste to, kdyby se Pavel Šámal stal vaším kolegou? Byl bych velmi rád samozřejmě, protože skutečně ta situace trvale je neudržitelná a pan profesor Šámal je uznávaný odborník. Navíc je to shoda okolností, ale přijde na místo po panu profesorovi Musilovi a oba jsou univerzitní profesoři trestního práva. To znamená, že abych tak řekl, se to vyplní dokonce i z hlediska profesního v tom náležitém stavu. Předseda Ústavního soudu Pavel Rychetský byl naším dnešním hostem. Děkuji vám za rozhovor, děkuji, že jste přišel. Naschledanou. Naschledanou a naslyšenou. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.